Zpívat všichni. Krásně. Oťáku! A začni. No. Budete zpívat. A už začni, pičo. Takže... Tři, čtyři. Jsme, jsme už starý na rozprávky. Tam je světlo. A mladý na prehry. Někrm tě nás tým, čo bylo a čo bude. A i tak jsme stále frajeri. Stále týmský frajeri. A i tak jsme stále frajeri. Stále týmský frajeri. Někrm tě nás tým, čo bylo a čo bude. No. No. Stále ty jistý. Jedem dál. Stále ty jistý, frajery. Pod pár, co bolí. Nesmelí, aj tak jsme stále frajery. Stále ty jistý, frajery. Špatné, hrozné. Nemusíte další zloka. Smaž to, smaž to, vysráno píko, smaž to. No nic, končí.